Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 22. února a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela klidný týden, alespoň teda co se týče toho vývoje na akciových trzích. Vidíte sami, že ty pětidenní změny na indexech v Americe nebyly zase až tak velké. S&P 500 nějaké 20% v mínusu, Dow Jones 20% v plusu a Nasdaq nám ztrácel zhruba procento s tím, že když se podíváme do Evropy, tak tam více méně jsme se taky drželi, některé indexy nám lehce rostly, jako bylo třeba ve Francii, ve Španělsku, kde jsme šli o více než procento, Německo nám naopak klesalo nějaké 0,4. Ten minulý týden byl docela, řekněme, bohatý na data, zejména teda k závěru toho týdne. Když se podíváme na tu páteční sánci ještě zpětně, tak opravdu tam to bylo docela dost s tím, že překvapily maloobchodní tržby Británii, které se propadly o 8%. Byly tam výsledky PMI z Francie a z Německa, kde hlavně samozřejmě ten sektor služeb stále je na tom špatně, 43,6 až 45,9 bodů ve Francii a v Německu. Výroba naopak docela šlape, hlavně v Německu, kde jsme na 60 bodech. Podobná situace také panuje v Británii, taky ten index služeb je tam pod 50. No a dočkali jsme si ještě vlastně PMI ze Spojených států, kde naopak služby si vedou velmi dobře. To je ten velký rozdíl mezi Amerikou a Evropou, kde ta Amerika přece jenom není tak uzavřená před covidem jako právě Evropa. A na těch službách to je hrozně vidět. Amerika to velmi dobře. A taky prodeje domů v Americe nějakých 6,69 milionů, čekalo se 6,59. Takže ty čísla nebo nebyly zase až tak špatná, ta čísla nebyla zase špatná v tom minulém týdnu. Celkově ale akcie jsou relativně dražší, plus samozřejmě do té neochoty k nějakému dalšímu růstu promlouvá situace na dluhopisovém trhu, protože ty výnosy v Americe nám dál rostou a dnes ráno už se vyhoupli na 1,38%, takže pomalu, ale jistě směřujeme výš s tím, jak se ten trh připravuje na to, že se ta ekonomika bude postupně, ta světová ekonomika dostávat postupně do nějaké normálnější situace, protože ty případy COVID v těch velkých zemích, jako třeba Amerika a Británie, tak prostě klesají a ten sentiment, nebo ten ta pozitivní nálada týkající se toho, že ta pandemie zdá se snad odeznívá, tak tlačí ty výnosy samozřejmě nahoru v očekávání toho, že někdy v budoucnu prostě americká centrální banka začne s tím utahováním měnové politiky, když Fed to zatím absolutně nesignalizuje a pořád dává jasně najevo, že ty sazby zůstanou ještě dlouhou dobu nízké. Ale ty dlouhodobé výnosy jsou tak strašně nízké, že přesto všechno prostě i nadále pokračují v tom postupném růstu. Jinak, co se týče ještě té pandemie, tak izraelské ministerstvo zdravotnictví zveřejnilo přes víkend čísla o úspěšnosti vakcíny Pfizer na svém území. Izrael patří mezi ty země, které jsou prostě nejvíce proočkované. A to potvrzují výsledky vysoké efektivity této vakcíny, kdy až z 99% zabraňuje úmrtí na COVID v Izraeli. Takže to jsou určitě pozitivní zprávy. Jinak v zemi už obdrželo vakcínu alespoň jednu injekci, obdrželo 47% populace. Boris Johnson uvedl, že se všechny školy v zemi otevřou už 8. března, takže taky další pozitivní zpráva, která signalizuje, že ta situace se snad začíná vracet nějakým způsobem znovu do normálu. Jak jsme se bavili o tom, že v těch jednotlivých zemích COVID postupně ustupuje, tak hlavně v té Americe a Británii to jde vidět. Tohle jsou celosvětová čísla. Vidíte, že ty počty nových nakažených i počty obětí celosvětově klesají. A pokud se podíváme třeba na Ameriku, tak ta už teda má přes 500 tisíc obětí COVIDu. Ale vidíte, že tady taky, jak ty počty nakažených, které se dostávají pod 100 tisíc, tak počty obětí v Americe postupně jsou na ústupu, což je určitě skvělá zpráva. V podstatě podobná situace panuje také v Británii, kde se ty počty nakažených podařilo docela výrazně snížit. Z nějakých 60 tisíc, kde byl ten pík, tak momentálně jsme pod 10 tisíci a i ty počty obětí postupně klesají, takže
Samozřejmě jsou země, kde to není tak úplně rychle, ten pokles, především v Evropě, ale i tady se snad dá očekávat, že s tím, jak se rozjede ta očkování, plus možná i toho doplnění trošku pomůže, takže se ta situace bude postupně normalizovat. Jinak z další věcí, co tady mám, tak na Bloombergu jsem se včera dočetl, že březnové zasedání OPEC Plus míří, na to březnové zasedání OPEC Plus míří delegace Saudské Arábie a Ruska s odlišnými stanovisky, ku podivu. Saudové varují před unáhleným zvyšováním produkce a chtějí produkci ponechat stabilní. Rusové samozřejmě tak jako vždy chtějí prostě dál tu produkci navyšovat. Bude zajímavé, jak to dopadne, to zasedání tuším bude nějak 4. března, jestli se nepletu. Saudové teď mají jednu takovou zajímavou výhodu při vyjednávání, kterou je jejich dobrovolné snížení produkce o 1 milion barelů, ke kterému vlastně přistoupili na tom posledním únorovém zasedání. To může být takové jako riziko zároveň. Jo. Může to být výhoda i riziko, protože samozřejmě pokud Saudové řeknou, že pokud se nikdo nedohodne ze Saudy a pokud se naštvou, tak řeknou, my nejenom, že zvýšíme teda tu produkci podle té nové dohody, ale zároveň prostě zvýšíme nebo přestaneme s tím dobrovolným omezováním 1 milion barelů, takže to by přispělo docela s velkým přírůstkem do té celkové produkční kapacity. Jo. Takže bude docela zajímavé, jak se to bude vyvíjet v těch nadcházejících dnech, potom, co bude to zasedání samozřejmě. Jak jsem říkal několikrát tady, se ten OPEC plus je trošku časovaná bomba. Jo. Tam oni, jakmile se jednou nedohodnou a zase tam rozhádají, tak to zaplaví tu ropu. Zaplaví ten trh ropou a to se nemůže zase výrazně klesnout. Ale jestli se to stane nebo nestane, těžko říct. Každopádně ty třecí plochy jsou tam docela velké, vlastně mezi, hlavně mezi Saudy a mezi Ruskem. Jinak OPEC plus nyní zadržuje nějaký 7 milionů barelů, jo? Takže ta produkce, kterou by mohlo eventuálně navýšit, je docela vysoká. 7 milionů barelů to je 7% celkové poptávky. Tak a potom ještě jedna věc z komoditního světa, a to je ta, že nám docela pěkně roste měď. Asi jste si už všimli. I během vlastně toho minulého týdne, hlavně teda v pátek, tam byl velký spike, který teda bývá přisuzován tomu, že se zase vrátila Čína po té týdenní pauze oslavy nového roku. Každopádně měď roste celkově díky obavám, že rostoucí poptávka, zejména pak zvýšená poptávka v důsledku ekonomického zatování z pandemie, tak způsobí, že produkční kapacity minimálně krátkodobě nebudou prostě nebudou dostatečné. Takže jedna z těch, hodně se mluví o té inflaci a o tom komoditním supercyklu, jestli se zase vrátí nebo ne. Jsme se tady o tom bavili už dřív. Jo. Měď je jedna z těch komodit, kde prostě ten rozdíl mezi tou nabídkou a poptávkou je poměrně tenký a stačí, aby ta poptávka trochu více vzrostla a jako je tam trochu problém. A všechny tyhle ty komodity, které jsou na tom podobně, to třeba není ropa, jo, ale všechny ty ostatní, hlavně tady ty kovy, tak jsou v takové situaci, no a vidíme, co to způsobuje. Jo. Takže uvidíme, jestli třeba se ta spekulativní aktivita právě z těch akciových trhů nepřinese částečně na zase nějaký nový cíl, které by mohly být klidně některé ty průmyslové kovy. Měď se z nějakých 65% spotřebovává v elektrickém průmyslu, 25% ve stavebnictví a pak je ten zbytek, takže ten elektrický průmysl samozřejmě, ty drátky měněné a tak dále jsou v podstatě ve všem. A nevím, cívky ještě a tak dále. Takže je to věc, která samozřejmě teď začala jako výrazným způsobem růst v těch minulých týdnech a uvidíme, kam se to dostane. Nemám na to nějaký úplně silný názor, ale růst je tam docela pěkný. Tak, to je asi všechno k tomu, co jsem chtěl k tomu minulému týdnu, když se budeme bavit o to, co se dělo na Forexu. Tak v podstatě nic na tom eurodolaru, když tam byla docela pěkná volatilita, ale nakonec jsme uzavřeli tu sánci v podstatě, o ten týden v podstatě úplně přesně tam, kde jsme ho zahajovali. Takže eurodolar nějakých 1,2020, libra, a to je na tom docela pěkně, ta zpevňovala vůči většině těch měnových párů, ať už díky té post-Brexitové situaci, tak hlavně díky tomu, že přece Británie se daří docela dobře očkovat a
a vypadá to, že tyhle ty věci prostě pomáhají britské libře růst. Aktuálně už jsme nějaký 1,40 vůči dolaru a pěkně rosteme také vůči euru. Japonec v tom minulém týdnu lehce pod tlakem vůči americkému dolaru, nic úplně velkého. Kanaďan nám dokázal mírně zpevňovat na páru s americkým dolarem a dařilo se také těm pacifickým měnám, australský dolar a novozelandský dolar, které vůči americké měně docela pěkně rostly. Nějaké data tam pomáhly, mám pocit, trhu práce, jestli to byla Austrálie nebo Nový Zéland, si prostě nepamatuju, ale i makro tam bylo docela fajn. Zlato, to hold prostě tomu ty vyšší výnosy a silnější dolar úplně moc nechutnají, hlavně ty vyšší výnosy. Takže jsme pod 18 dolary za unci a stříbro nějaký 27, 27, 40. Tady máme ropu, která díky té texaské zimě a díky těm výpadkům produkce Texasu tak vysoupala. Potom zase, vidíme, jak se ta situace začala uklidňovat, se trošičku vrátila zpátky. Každopádně stále zůstáváme na nějakých, řekněme, relativně zvýšených úrovních, takže VTIčko je v 60 dolarech a Brent, tam ta korekce zase, no, byla tam taky. A každopádně tam se držíme na nějakých 63 dolarech za barel. Bitcoin přes víkend se dostal až na 57 tisíc dolarů, teď nám to trošku koriguje. Takže tady zatím teda neohroženě rally pokračuje, Ethereum trošku zaostává. Na rozdíl od těch ostatních altcoinů, které jako výrazně rostou, tak Ethereum stále se tak nějak plácá. Kolem těch 18 se 19 se byli jsme na 2 tisíci a tam jsme byli pouze krátce. Aktuálně jsme se zpátky pod tím 19 dolary. Hold prostě Ethereum nepomáhá jedna jako zásadní věc a to je ta, že tady ta spekulativní mánie, která se momentálně děje na kryptu a ten obrovský objem obchodu, tak Ethereum trošku obchází, protože jsou tam vysoké poplatky, které se pohybují často až nějakých 20, 30, 40 dolarů za transakci, což jako hodně zvýhodňuje ty alternativy. Jako je třeba Cardano, Polkadot, teďka ten Binance Coin strašným způsobem vyrostl. Takže ty vysoké poplatky Ethereum trošičku drží při zemi. Tak, je to všechno, co jsem chtěl? Asi ano. Když se mrkneme na futures, dnes ráno, tak jak to vypadá? Podepsali si ty vyšší výnosy, zatím úplně moc ne, přestože ty výnosy nám rostou dál, tak ty americké futures se relativně drží, Nasdaq nějaké 3 minusu, S&P 17 setin, Dow Jones téměř stabilní, Evropa nám trošku klesá. Nic velkého, ty pohyby jsou poměrně malé, ale jsme lehce v červených číslech. Tak a ještě se pojďme podívat na makrokalendář, co nás čeká v tomto týdnu. Tak co tam máme? Dnes tam máme IFO z Německa, malé obchodní tržby z Nového Zélandu. Pavel bude mluvit zítra. Centrální banka Nového Zélandu zasedá. Pavel bude zase mluvit. No, to je víceméně všechno z toho makra. Tak, jdeme na dotazy. Jdeme na dotazy. Tady mám ještě pod tím mým příspěvkem. Včera jsem prosil, no včera, v pátek jsem prosil Lukáše, jestli by náhodou ještě k tomu Trelleborgu neřekl něco víc a on teda rozhodně se rozepsal. Takže Lukáši, moc krát děkuju. Já se na ten Trelleborg díval přes víkend a jsem momentálně v procesu, kdy si čtu celý ten váš annual report. Bohužel prostě těch informací není, nebo je jich docela dost, ale chce to trošku jako víc pročítat i takové ty materiály, které jsou jako hodně obsáhlé. Ale teda musím říct, že se mi ta vaše společnost začíná jako líbit čím dál tím víc. A určitě ji přidávám na svůj shopping list. S tím, že mě to úplně nechce jít teď, že ta cena, jako mně se to nezdá drahé, jo, ale prostě se mi nechce úplně momentálně nakupovat akcie v té fázi cyklu, ve které se nacházíme na tom akciovém trhu. A i když nevylučuji nějakou malou pozici, že bych tam možná tak jako mě to donutilo sledovat, dám. Uvidíme. Každopádně se mi to líbí. Líbí se mi, jak jste rozkročení v tom biznise, že to není zdaleka, že to nejsou zdaleka jenom ty, to, co děláte v Mytasu. A
ale v podstatě je to strašně moc. Spousta takových niž odvětví, těsnění, antivibrační systémy, věci do vlaků, jo, řešení pro přístavy, izolace do všeho možného, děláte do letectví, zdravotnictví, pomůcek a tak dále, a tak dále. Jsou to takových věcí, které v podstatě vyrábíte jenom vy v některých těch malých segmentech, což víceméně jako moc pěkně vylučuje konkurenci. Líbí se mi ten váš management, když bohužel jako moc rozhovoru v angličtině s tím vaším CEO není, ale je to chlapek, který už to dělá 15 let. Takže to, co se teď, v jaké fázi se teď nacházíte, to, co jste vybudovali, to je do značné míry jeho zásluha. A hlavně má 55 let, takže není úplně ještě moc starý, takže jak píšete tady, tak se ještě úplně do důchodu nechystá, to je pro mě velké plus. Takže zajímavý, no, jako líbíte se mi docela a určitě jedna z těch, já právě jsem se tak díval po těch evropských firmách, že bych něco ještě tak jako rád zaradil do toho portfolia, to je docela horký kandidát, takže děkuju za to. Kdybyste náhodou byl někdy v Praze a měl čas a chuť, tak mi napište na jaroslav.brichta@xtv.cz na oběd, jo? Takže děkuju moc za ten váš komentář. Čtu si, ten váš annual report je zajímavý, je to moc dlouhý, nemám úplně moc času, ale přes večery si to pročítám a snažím se to nějak jako dostat. Ta firma není úplně jednoduchá, vy jste jako velcí, jste rozkročení všude možně, ale dělám si nějaký obrázek. Tady potom David ještě psal něco k tomu Continentalu. Continental teda vlastní Barunku, ne vy, na to spadlo. Davide, u toho Continentalu, já nevím, no, mně se teda víc líbí ten Trelleborg. A to z jednoho prostého důvodu, a to je ten, že vy jste strašně moc v Continentalu jako závislí na tom automobilovém průmyslu. No, a jako úplně není něco, co bych chtěl. Jste hodně prostě zaměřili na tu výrobu těch pneumatik a těch součástek pro ten automobilový průmysl. Je fakt, že ty pneumatiky jako takové nejsou třeba tak extrémně cyklické, jo. Prostě lidi jezdí a budou muset jezdit a budou muset mít ty pneumatiky, ale ty další věci, které děláte docela jako jo. Takže tohle úplně není pro mě. A jinak ta firma takhle jako na první dobrou vypadá taky docela hezky, jo. Ten dluh není zase až tak velký. Teď se to teda propadlo, ale předtím, než když ten automobilový průmysl šlapal, tak se dělali nějakých 2-3 miliardy skoro. Net income, ten free cash flow se taky pohybilo kolem nějakých 2 miliard, jo, při valuacích, jaké jste měli v tom 2018, 2019, i teď vlastně, tak se to chci bavit o nějaké 12 násobku. Není to zase až tak drahé, řekl bych, pokud by se ten automobilový průmysl znovu rozjel, ale říkám, mně se teda víc líbí ten Trelleborg, protože mi jsou fakt jako hodně rozkročení napříč vším možným. Takže jenom tak, no. Jsem se díval na ten Mitas, na nějaký videa na YouTube, co tam děláte všechno, Lukáši. Zajímavé, bych se jim rád podíval. Pěkná firmička, jste tam rozšiřovali, jsem viděl. Super, děkuju, tohle se mi moc líbilo. Tak, jdeme dál. Dobrý den, Jardo, můžeš prosím mrknout na čísla Pepsi? No, tak to víte, že se můžeme podívat na Pepsi. Jsme tady měli ještě, nebo možná neměli ani. Další z těch jako super consumer staples společností. $182 miliard momentálně market cap. Firma, která dělá 7 miliard. Free cash flow, řekněme třeba taky 7-8. No, připlatíte si za tady tu stabilitu a postupný jako růst mid single digit, nějaký 26, no, násobek free cash flow net income, což není úplně málo. Jak to k tomu říct, no, ta firma samozřejmě jako generuje moc pěkný cash flow, roste nějakým způsobem, asi lépe než Coca-Cola. Segmentově oni mají ještě ty Lays, že jo, ty chipsy. To je tady tohle, Frito-Lay, North America. To jim dělá docela dost teda. Když se podíváte na ty tržby, tak jako Pepsi v Severní Americe dělá 22 miliard a ty chipsy dělají 18, jako. to je fakt velká věc. No a pak tam mají ty segmenty asi už jenom podle
nevím, jestli tady patří jenom ty nápoje nebo něco jiného ještě. A no, samozřejmě hezká firma, a kterou asi nikdo neudělá jako velkou chybu, když ji zařadí do portfolia víceméně za jakoukoliv cenu plus minus, když to bude držet dostatečně dlouhodobě. Jenom prostě mě to není něco, o co já bych měl zájem, ale ta firma samozřejmě teďka to docela pěkně vyklesalo, takže pokud někdo má zájem o tyhle ty staples, tak možná nějakou menší pozici, proč ne, ale říkám, nejde to úplně pro mě, ne, asi trošku agresivnější v tom investování. Tak jo. Jdeme dál. Skatek Solar, dobrý den, prosím, co se s touto norskou společností stalo? Měl jsem tam poměrně velkou pozici. Václave, já bohužel vůbec netuším, já neznám, takže to já vám tady neporadím. Filip, ahoj Jardo, prosím tě, podíval bys se na firmu Amadeus IT Group. V Lumer Terminálu zkrátka je to společnost, která provázkuje GDS, Global Distribution System, prostředník mezi zákazníkem a cestovní agenturou a jeho zákazníkem a cestovní agenturou na jedné straně a service providerem, aerolinky, lodě, společnosti, auto, půjčovny a tak dále na straně druhé, jasně. Na světě jsou v podstatě jenom tři hlavní společnosti, které poskytují GDS, a to Amadeus, Sabre a Travelport, přičemž Amadeus má největší podíl na trhu a na základě fundamentální analýzy se mi zdá nejlepší PE, rostoucí revenues a net income. V posledních letech, okolo 2020, poslední dva, tři kvartály byly ve ztrátě, ale už se to postupně dostává opět do zisku. Vím, že travel stock nemáš velmi v lásce, ale toto je podle mě něco jiného, nakolko i když některé aerolinky, hotely, cestovní kanceláře zkrachují, GDS budou potřebné vždy a přijdou jiné společnosti, které té zkrachované nahradí a též budou používat GDS. A jenom otázka času, kdy se opět cestování vrátí zpět do normálu. Jo, s tím souhlasím, tohle je docela taky pěkný middleman, který určitě bude odolnější asi než ty aerolinky a cestovky. Amadeus před covidem dokonce vyplácel 1% dividendu a nemají až tak velký dluh. Amadeus konkrétně využívá 490 aerolinek, 770 tisíc hotelů a 42 tisíc autopůjčovní, 21 lodních společností a 43 railways companies, největší podíl na trhu cirka 40%. Amadeus je něco podobné jako Booking, s tím rozdílem, že Booking poskytuje víceméně jen ubytování. Amadeus najímá pro aerolinky a Amadeus najímá pro aerolinky a letat se bude stejně a skôr či neskôr se to určitě vrátí zpět do normálu. Možno se někdo spýtá, že proč by aerolinky potřebovaly GDS, nakolko letenka se dá koupit i přímo u aerolinky. To je odpověď jednoduchá. Většina lidí letenky hledá přes weby jako Skyscanner, Momondo, Kayak a tak dále, kde porovnáváš cenu od vícerých aerolinek, aby si našel tu nejlepší cenu, případně různé kombinace letou od různých aerolinek a podobně. Rovnako jako ubytování hledáš přes Booking a ne přímo na stránce hotelu. Jo, jasně. A všechny tyto weby zpracují přes GDS, rovnako jako jsou GDS na GDS napojené i všechny cestovní kanceláře. Mohl bych se o tom rozpísat i podrobnější, ale to podle mě je zbytočné. A koho to zajímá, tak si o tom určitě něco nastuduje. Filipe, skvělý dotaz. Takhle já si to představuju prostě. Jo. To je přesně, takhle vypíšte dotazy. Jo. Protože já jsem taky přemýšlel v tom jeho příspěvku o tom, co vlastně dělají, jestli teda jako booking těch letů. A takhle to hezky rozepsal, proč ten booking a dává to perfektně smysl. Prostě, jo. Takže tohle je krásný dotaz. Děkuju za něj. A určitě přínosné nejenom pro mě, ale i pro spoustu posluchačů. Takže to je paráda. Prostě tohle já mám strašně, když takhle píšete. A mě nezajímá ani tak prostě, jaké mají tržby, já to se můžu podívat já, ale mě zajímá tady tohle. Jo. Proč je to zajímavé? Proč ta firma, proč o ní uvažujete? Kde mají tu konkurenční výhodu? Proč jako je důležitá? Jo, prostě takhle, jak to napsal, perfektně.
Takže jdeme se na to podívat. Jinak souhlasím jednoznačně s tím, že prostě tohle je něco jiného než cestovky. Jo? A tohle je určitě infrastruktura a ta drží. Jak byl ten ticker? Amadeus. No. Jo. Španělská společnost to je. To je fakt španělská? No jo, vidíte, to je nějaká dobrá firma ze Španělska. Super. Takže OK, zase máme tady nějakou evropskou firmu, která vypadá teda, že má docela zajímavý biznis, takhle na první dobrou se nám o tom napsal Filip. A ty tržby, ty zisky se samozřejmě propadly, to je pochopitelné. Můžeme se podívat na to, jak fungovali před covidem, kdy dělali nějakou miliardu, budeme konzervativní, řekněme teda miliardu, jenom net income a free cash flow, když ten free cash flow tady byl větší. Což by znamenalo, že se prodávají momentálně za nějaký, já nevím, třeba 22 násobek price earnings. A trošičku lepší čísla u toho free cash flow. No, víte, že ho tady dělali dokonce 1,6 miliardy. Tak to 24,8 na 1,6. Nějakých 15,5. To jsou ty předcovidová čísla. Samozřejmě teď je ta situace jiná. Výrazný pokles tržeb a výrazný pokles zisku jsou ve ztrátě. Nezdá se, že by ta firma měla být nějak ohrožena. Ta ztráta je docela malá. V tom roce 2020. Oni mají spoustu cashe na ruce. Ten dluh není moc velký. Tady jsou nějakých 3 miliardách, což je v podstatě trojnásobek, ani ne, dvojnásobek toho free cash flow z roku 2019. Takže to je v pohodě. No a teď jde samozřejmě o to, jak se ten biznis spraví v těch nadcházejících letech. Jo? Jak to bude dlouho trvat, tak dále. Každopádně mně to přijde jako docela rozumná sázka na to, že bezpečná relativně na to, že ten travel business začne dávat do nějakého normálu. Problém je asi v tom, že ta akcie už konec konců nevrátila se ještě úplně na ty předcovidové úrovně. Jo, až to vyrostlo v těch zprávách o vakcíně. Jako jo, proč ne? Rozumím tomu, co píšete, ta firma na první pohled nevypadá úplně špatně. Je to zase jedna z těch evropských, řekněme, zajímavých společností. Takže moc pěkný tip, Filipe. Určitě si to někam zapíšu a minimálně si to hodím do watchlistu, jenom tak jako, jo, to vypadá jako pěkná společnost. My máme ty segmenty ještě. Distribuce, informační technologie. Jo, pěkný. Mám jako nic úplně proti. No, až na to, že ta cena by třeba mohla být trošku nižší, ale tak to mám všude. Jako není to úplně něco, po čem bych měl teď začít slintat, prostě jo, protože ta valuace už je na nějakých, řekněme, zvýšených úrovních proti tomu. V podstatě tam nebyla v tom roce 2018. Je pravda, že tam dělala nižší zisky a tak dále, třeba v tom roce 2019. Ale biznis jako takový si myslím pěkný a ten upside tam asi ještě stále nějaký je v případě, že samozřejmě ten covid se začne stabilizovat, tak pandemická situace a to cestování, ten slovní růst se vrátí. Já už jsem tady říkal vícekrát, že tady by klidně mohla být docela pěkná taková ta, jak se říká, ta pent-up demand, jo, ta odložená poptávka, kdy prostě v momentě, kdy lidi začnou moci cestovat, tak budou cestovat jako úplně maximálně. To znamená tyhle ty cestovní kanceláře a tak dále, tam ty zisky klidně může být vyšší, než třeba momentálně od nich ten trh očekává. Já mám pořád pocit, že u tady těchto typů společností ten trh je, pokud bych vzal ten scénář, že se ta situace normalizuje a prostě lidi se vrátí do nějaké normální, ta ekonomika se vrátí do nějakého normálního chodu, tak pořád mám takový dojem, že ta očekávání jsou tady hodně nízká u těch analytiků. Jo, takže tady klidně může být docela pěkný růst, pokud by opravdu ta situace byla na tom dobře. Jo, super, děkuju za moc pěkný tip, líbí se mi to. Podím si to někam a když se na to mrknu do budoucna, že bude trošku víc času, musím přečíst ten Trelleborg a další věci, co mi tady doporučujete, je to spousta. Málo času, bohužel den má 24 hodin.
Tak, ahoj Jardo, zasílám ti na Small Cap e-commerce která je na burze od ledna a bude mít 25. 25. earnings. Firma má již výdělek na akci, průzkum mezi zákazníky USA v Německu, kteří nakupují na stránkách luxusního elektronického obchodování. Mají Tereza zjistil, že přibližně 45% obvykle vrací, že utratí více než 30 tisíc nebo 30 tisíc dolarů, nebo 30 tisíc euro. Studie také zjistila, že web má vysokou lojalitu zákazníků, mají Tereza jedním z řady maloobchodníků oblasti elektronického obchodování, který se v poslední době stal veřejně obchodovatelným, přičemž akcie debutovaly v lednu. Oproti svým konkurentům jako je Farfetch, a je mají Tereza a momentálně 8x levnější a rozdíl od Farfetch již má výdělek na akci. Okay. Tohle vůbec neznám. Takže já jsem se na to včera díval, že to je nějaký prodejce oblečení teda, ale prostě ta firma nemá žádné velké čísla, no bohužel, jako těžko zatím něco hodnotit. Dělali IPO. Já jsem vždycky trošku podezíravý vůči těm číslům za ten poslední rok, během kterého dělali to IPO. Takže ta valuace je docela vysoká, 2,4 miliardy pro firmu, která dělá nějakých 6 milionů. Ten růst taky není bůh ví, jak jako silný vzhledem té vysoké valuaci. Nevím, proč to je tak drahé, no, ale mně se to zdá docela drahé. Jo, více vám to bohužel neřeknu, protože úplně neznám jako tu firmu jako takovou. Já tady mám zase ty malé okna. Jsem tady sliboval, že ty okna budu dělat velké, takže to asi zvětšíme. Tak, zdravím, přicházím s prosbou o rozklíčování jedné záležitosti v DAP. V minulém roce jsem obchodoval akcie především z USA. Jedná se o příjmy ze zahraničí nebo lokální, vzhledem k tomu, že XTB má české zastoupení. Vím, že zde není daňová poradna, ale jestli se najde nějaká dobrá duše, budu rád. Příjmy ze zahraničí, nevím, proč to úplně takhle řešíte. Prostě u těch akcí máte, pokud máte nějaký zisk a držíte to méně než 3 roky, tak prostě platíte 15% bez ohledu na to, kde ta akcie se obchoduje. No, jestli je to česká akcie nebo americká. Plus potom tam ještě máte daň z dividend, jo, takže jako úplně nevím, proč jako tohle řešíte. Nevím. Jo, ale ať už to je akcie americká, česká, německá, má tam nějaký zisk a drží se to po 3 roky, tak je to potřeba, bohužel, zdanit 15%. Jáchyme, tady máte dotaz na Oracle. Nezlobte se, já ho přeskočím. A nebo podívat se můžem, ale já už jsem to tady kdysi řešil a mě ta firma, mě to prostě nic neříká. Jo? Já vím, že dělají ty virtual mašiny, ty virtual boxy a tak dále. Jako taky jsem to kdysi dávno používal. Já ale moc úplně tomu business modelu jejich nerozumím. A respektive nikdy jsem se do toho moc jako nedostal. Já vím, že oni dělají, že jim hodně konkurují Microsoft, Google, AWS a tak dále. A oni jsou jako samozřejmě stabilní business a tak dále, ale ta konkurence tam nevypadá úplně dobře. Nechtěl bych být jako něčem, kde mi konkuruje Microsoft s Googlem a s AWSkem a oni zdá se na to trošku doplácí, protože ty tržby jim tam moc nerostou. Stagnují a proto je ta valuace nízká. Jo? Jestli ta stagnace bude pokračovat nebo nebude, já na to nemám názor, že já nevím. Já opravdu nejsem schopný ten jejich produkt, to, co dělají, tak ohodnotit kvalifikovaně. Já jsem se na to ani úplně moc jako do hloubky nedíval. Každopádně ta valuace se zdá být docela pěkná na první pohled. Bavíme se o nějakém 18 násobku net income, více násobku, teda méně násobku free cash flow, což je asi hezký. Jo? Jenom prostě já nedokážu ten business hodnotit. Já nevím, jestli porostou do budoucna, nebo jestli budou Microsoft a spol dál ujídat z toho jejich koláče, nevím. Jo? Rozhodně se momentálně nepodílí na tom růstu toho odvětví jako takového. Takže já na to nějak. To samé Cisco a ty další společnosti, ty firmy vůbec jako neláká, ani se mi nějak nechce do toho jako víc pouštět, takže já vám to moc řeknu, bohužel. Mě to musí bavit, jo, prostě ta firma, mě musí na ní něco zaujmout, co se chci dozvědět, pokud to tak není, tak mě, jo, třeba ten Trelleborg, prostě něco nového, jo, prostě
zajímavé odvětví, zase nějaká jako zajímavá firma, podívám se na spoustu dalších věcí, co dělají. To mě jako baví, jo? To si dokážu, pod tím se dokážu se představit. U toho Oracle nějak je to prostě nebere, no. Tak, jdeme dál. Dobrý den, Jaroslave. Myslím, že mám zajímavý tip na akci s růstovým a hlavně dividendovým potenciálem. Společnost Vodafone, kterou, pokud si správně pamatuju, máte velice v oblibě. Ano, přesně tak, to jsou moji drazí úplně miláčci. Plánuje letos uvést na burzu v rámci IPO svou dceřinou společnost Vantage Towers. Vodafone do této společnosti vyčlenil své telekomunikační stožáry a obsah budoucího podnikání této nové společnosti je jasný. Pronajímat prostor na svých stožárech pro instalaci všemožných antén. Dnes je využití prostoru na stožárech obecně nízké, bez ohledu na vlastníka stožáru a poloh stožáru zájemců o pronájem prostoru k instalaci antény bude s růstem trhu datových služeb stále více. Pronájem prostoru na již existujícím stožáru je zajímavý, zvláště pro lokální poskytovatele. Každopádně, i kdyby množství využité plochy na stožárech oproti současnému stavu dále nenostlo, se mi tato společnost a její podobné moc líbí a v jednoduchosti jejich business modelu. Vyčleněním televěží do samotné firmy vzniká subjekt, který má mnohem lepší podmínky pro navázání vztahu s potenciálními zákazníky oproti stavu, kdy jsou televěže uvnitř původní telekomunikační firmy. Často je totiž původní telekomunikační firma přímým konkurentem té společnosti, která by chtěla získat prostor na oné věži. Jo, to dává smysl. Příjmy jsou zde zajištěny minimálně od té mateční firmy, peníze potečou pořád, Vodafone si chce, oni se vlastně ale pořád budou držet ten vliv, že jo, protože oni jsou pořád tou matkou, která je dojí, kterou ta firma dojí, jo? Takže ten vliv tam v podstatě bude pořád, ale ok, rozumím tomu argumentu v tom prvním bodě. Minimálně od té mateční firmy peníze potečou pořád, Vodafone si chce ponechat podíl v této nové firmě i v budoucnu a určitě nebude stavět novou soustavu věží jako konkurenci soustavě, kterou sám vybudoval. Náklady prakticky nulové. Vantage Towers vykazuje náklady údržby 3% příjmů a náklady investiční asi budou také velice nízké. Nové věže se už stavět nebudou. Cash conversion 94% EBITDA. Cash conversion 94% a EBITDA marže 55%. Vantage Towers by měl vstoupit na infrastrukturu na frankfurtskou burzu někdy v nejbližších týdnech a myslím, že o tento automat na peníze budou mít zvláště konzervativní fondy velký zájem, což by mohlo vyhnat cenu po samotném IPO rychle nahoru. Tedy rychle investující investoři by zde mohli rychle vydělat. Každopádně tuto mou zkazkou bych chtěl upozornit spíše na celou skupinu podobných firm. České auto v brzké době pošlo na pražskou burzu CETIN. Orange teď nově zakládá společnost Totem, která bude schraňovat věže od Orange. OK. A brzy taky zamíří na burzu a Deutsche Telekom již dávno vyčlenil věže do Deutsche Funkturm a snad i tato firma zamíří na burzu. Dobrým příkladem zde může být kontinuální růst tržeb a ceny akcie u American Tower. Fuh. Tak Honzo, ale přečetl jsem to celé, protože to je taky moc pěkný, ani ne dotaz, jako spíš komentář. Určitě přínosné, nejenom pro mě, ale pro lidi tady, takže to stojí rozhodně za to přečíst, takže díky. No, show me the money, jako, ukažte mi, kolik to stojí a jaký jsou tam, jaká je tam valuace. Jo? Pojďme si podívat schválně na a tu American Tower. Jako business to zní pěkně, ale pokud se to bude prodávat za 100 násobek jako free cash flow, tak to nebude úplně dobré. Jo? American Tower, to je myslím jedna z těch dražších společností. A ještě tak strašně, ale taky, no, tak 50 násobek price earnings. OK, ale tady je potřeba řešit taky ty FFO. Jasně, ty mají 8. Jo? U těchto těch firm je prostě ten net income trošku problém, protože ta deprecie a ty odpisy nejsou zase až tak velký náklad. Jo? A ta firma má nějakou nemovitost, prostě nějaký pozemek a ta hodnota její spíše roste. Takže tady je potřeba dívat se buď to na to FFO, nebo se podívat, jaké jsou provozní zisky
No, ten cash z těch operací minimálně, jo, to jsou nějaké 3,7 miliardy. Připočíst tomu prostě ty odpisy. Když to není úplně 100%, protože ty odpisy z části jsou samozřejmě náklad, protože tam máte údržbu nějakých, prostě, nějakých těch budov a tak dále. A tady píšete, že ty náklady jsou docela malé, takže tady by ty odpisy mohly z velké míry odpovídat prostě a mohly by se přičíst jako k tomu net income, jo. Ale OK, když si vezmeme to FFO, tak se bavíme o nějakých 8 dolarech. Tam bylo, mám pocit, že se nepletu. 8,2. Tak schválně, jaká je valuace tady, když dáme, jaká je cena, 226 děleno 8,2, tak už 27, 27,5 násobek, no, to už je lepší samozřejmě, než takhle, když se podíváme na ten price, to net income, ale pořád to není úplně jakože, ale jo, budíš, roste to o nějakých 5, 8% snad, teďka díky tomu covidu to bylo, ty to stagnovalo, předtím to rostlo moc pěkně. Takže jo, proč ne? Řekněme, že to je asi rozumně oceněné. A ten biznis jako takový, jak píšete, je zajímavý v tom, že je fakt jednoduchý. No. Takže jo, super. Jako, děkuju za zajímavý tip. Už jsme to tady párkrát měli, ty telekomunikační věže. Taky to není něco, co bych já úplně vyhledával, ale věřím tomu, že spoustě lidí to může vyhovovat a proč konec konců ne. Zdravím, Jaroslavem, můžete se podívat na Babcock and Wilcox Enterprises. Firma vyrábí komponenty pro výrobu energie z uhlí. Jo, a ty jsem se už včera díval, Petře. To nevypadá úplně dobře. BV? Ne, tady. Já to teda přečtu, že mi tady někdo kdysi psal, že bych ty dotazy měl číst celé, když to posloucháte. Takže firma vyrábí komponenty pro výrobu energie z uhlí i z obnovitelných zdrojů. Propadla se v roce 2016 z 226 na 2 dolary. Teď se trochu pozvedla k 6 dolarům a unikla smrti, možno proto, že od výroby komponentů pro uhelné elektrárny postupně přechází na čistější energii, alebo možno cenu tlačí nahoru i fakt, že je součástí nějakého ETF na obchodování energie, na obnovitelnou energii, kde rostou i firmy, které na to nemají důvod. No, tak pokud by to byla ta druhá varianta, tak to by bylo jako velmi opatrný, jako prostě nebudete investovat do nějaké firmy, do které sice investují ETF, ale ta firma sama o sebe nefunguje. No, jinak jako ten biznis té společnosti, teda ten nevypadá moc zdravě, jo. Takže asi dáno tím, že prostě uhlí postupně odchází, takže se podíváte na ty ztráty, které generovaly v minulých letech, prostě jsou fakt velké, jo. Teď se to trošku stabilizovalo, řekněme, že třeba žádná velká ztráta nebude, ale prostě pořád jako, to je super rizikové. No. 510 milionů, tady jim to píše nějaký 20 milionů, že by 17, tady možná 60, ale to je prostě těžko říct. Jo. Možná, že opravdu začnou vydělávat, možná, že se nějakým způsobem přidělají na ty obnovitelné zdroje a možná, že pak budou mít v tom roce 2023 60-70 milionů zisk, pak by to bylo třeba docela dobré, ale to je. Je moc daleko a moc, moc rizikové. Pro mě osobně. Samozřejmě, pokud by to klaplo, pokud by začali vydělávat, tak ta firma může moc pěkně růst logicky, ale to se nesnažím absolutně pro, jako predikovat. Tak, co tady máme dál? Jardo, nevím, či jsi postřehol, jo, to je ta zpráva k tomu Tellurianu, Josefe, to jsem nevěděl s tím splácením dluhu, díky za info. A ahoj Jardo, když jsem pravidelný posluchač, častokrát tu dostanem zajímavý tip na nějakou společnost, kterou jsem dovtedy nepoznal. Děkuji za to, obchodujem iba na XTB, ale častokrát nemá v reportování akci jako TD Bank, a nebo nedávno mi úplně vypadl ten název, je to TD Banka, že jo? Ne, to je TF Bank, pardon. Jsem úplně zblbnul tady tím. Jo. Předpokládám, že jste myslel tady tohle, nebo je tam nějaká TB Bank ještě? TB Banku tady žádnou nevidím. No to je jedno, víme, co myslíte. Nebo nedávno vzpomenul společnost Trelleborg, smím se zeptat, jak přes jakého broukera obchodujete. A Samueli, já tady tohle neříkám, protože prostě tohle je kanál XTB, já nebudu tady z pochopitelných důvodů dělat reklamu nikomu jinému, takže googlujte, najdete na netu určitě.
Tak Daniel Moravec, ahoj Jardo, jako vždy díky za raný komentáře, bylo by možné utrousit pár věd k tomu, jak je možné, že short interest na GameStopu může být více než 100%. Já jsem to hledal a nepochopil. Danieli, souvisí to hlavně s tím, že některé ty akcie, které si shortnete, můžete zase někomu půjčit na shortování. Jo? Příklad, já mám akci GameStopu a vy ji chcete shortnout. Jo? Tak pokud můj broker to umožňuje, tak můj broker vám ji půjčí na short. No a když ji vy shortnete, tak ji samozřejmě někomu prodáte. A někdo musí od vás, někdo akci vás musí nakoupit. Řekněme, že koupí nějaký Lojza, který je u nějakého dalšího brokera, a ten taky umožňuje tu akci Lojzovu shortnout. No pak přijde nějaký Petr, že chce akci taky shortnout, no a Lojzův broker mu ji půjčí a tak dále a jedna akce je shortnutá vícekrát. Takže to jde. To je tímhle mechanismem prostě, kdy ty akce můžou se půjčovat na shortování a jedna akcie díky tomu může být shortnutá i vícekrát, se můžeme dostat k tomu 100% short interestu. Není to vůbec normální. Já si nepamatuju, že bych někdy viděl nějakou akci, která měla větší než 100% short interest. Jo. Prostě to byl úplný úlet na tom GameStopu, ale drtivá většina akcí má prostě short, i když jsou na tom hodně špatně a ty firmy jsou prostě shortovány, tak má short interest prostě pod 100%. Jo. Říkám, to, co se dělá na tom GameStopu, když to bylo, já nechápu ty fondy, které to prostě shortovaly na těch 4% a že to neviděli prostě to riziko, které tam je u toho short squeezeu. U té akcie, že tam může nastat nějaký short squeeze. Nerozumím tomu. Zaplatili za to. Tak jo, to je vše. Děkuji za vaše otázky. Samozřejmě pište i nadále a já se zase zítra podívám na to, co jste si tady po mně připravili. Tak, mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.